jak budete hlasovat teď, pokud na teď to hlasování? Budeme jednotní, my jako ODS vytáhneme karty a tohle nesmyslného hlasování se vůbec nezúčastníme. Evropská komise minulý týden ve středu navrhla snížení CO2 do roku 2040 o 90%. A do roku 2050 chtějí dosáhnout toho, že bude takzvaná uhlíková neutralita. Teď budeme jednotní, my jako ODS. Na začátku pan premiér tvrdil, že Green Deal je prostě politická realita. Když jsme měli předsednictví v Evropském parlamentu, tak prosadili de facto ten nejtvrdší možný Green Deal, kdy i duchovní otec Green Dealu Hans Timmermans jim vlastně tleskal a říkal, jak to bylo skvělé. A dneska začínají Green Deal kritizovat, mluví o jeho revizi, ale když se hlasuje o odvolání Uršuly, tak se zdržují hlasování. Připravme se na to, že od roku 2027 začne platit tzv. ETS 2, emisní povolenky pro domácnosti, kdy Evropská unie chce všem zdražit plošně pohonné hmoty a fosilní paliva právě skrze emisní povolenky.